Krásný den, tak já vás vítám u dalšího videa a dneska vám ukážu, jak si uhačkovat takovéhle jednoduché srdíčko. Jak vidíte, tak není nějak velké, to znamená, že ho můžete klidně pak použít buď to jako dekoraci, udělat si víc barevných srdíček a někam si je zavěsit, nebo je můžete použít jako přívěšek. Úplně v klidu, jak vidíte, tady mám vlastně dvě možnosti a co je důležité, zvládnou to i začátečníci. Ten základní čtvereček, který budeme vlastně háčkovat, je tuniským vzorem, ale tím základním, ale pokud se vám do toho nechce nebo neumíte, tak si můžete tehle malý čtvereček vlastně uháčkovat krátkými sloupky. A jak na to? Srdíčko se skládá z dvou samostatných srdíček a pak jsou zháčkované. Já tady už jedno mám, abych vás nezdržovala a my si uháčkujeme druhé. Jinak, já jsem použila tady na to červené i na to žluté tuhle bavlněnou přízi. Určitě ji v Čechách seženete. Mám háček čtyřku, ale klidně by mohla být i volnější. Takže samozřejmě nemusíte používat bavlnu. Já jsem schválně vzala tady takový zbytek z čepice, kterou jsem pletla a jak vidíte, tak opravdu není potřeba nic extra. Může to být akryl, může to být cokoliv, co vás napadne, co budete mít po ruce a hodí se vám to barevně. Musíte počítat s tím, že čím slabší příze, tím bude to srdíčko menší. Čím silnější, tím bude vlastně větší. Takže pokud použijete něco slabého, tak bude maličké. Pokud použijete něco silnějšího, můžete třeba i šňůry, tak to srdíčko bude daleko větší. Výplň, já jsem tady dala zbytky přízí, takový odstřižky v obou, takže můžete využít takhle, anebo něčím dalším vyplnit. Prostě ta výplň může být jakákoliv. Já až dodělám tohle srdíčko, tak použiju kousek téhle příze, abych vlastně ten zbyteček zpracovala. Tak, jakým způsobem my si to srdíčko uděláme? Jinak budete ještě potřebovat teda háček, jehlu na vlnu a nůžky. Tak, já si udělám oko, to základní, to první. A teď budu háčkovat sedm řetízkových ok. 1, 2, 3. Takže rychle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Je to takový kousek. A teď se vrátím a do každého toho oka píchnu a vytáhnu si očko. Takže tímhle způsobem vlastně si z každého řetízkového oka vytáhnete oko. Tak. Mám tady 2, 4, 6, 7. A teď háčkuju první oko pouze řetízkové. A teď budu háčkovat vždycky 2 a 2 spolu. Je to základní vzorek tuniského háčkování. Mám první řadu, teď tady budu vlastně opět nahodím, vytáhnu oko tady do těch čáry, do těch překážek. Zase do každého, tady do posledního, nezapomeňte si píchnout do toho prvního řetízkového oka. A zase se budu vracet řetízkové oko. A jedu 2, 2, 2, 2, 2 a 2. Takhle si uháčkuju vlastně 5 řad. To znamená, že tady těch čárek budete mít nad sebou 5. Tak, já mám 5 řad. Poznám to tak, že si tady vlastně spočítám ty čárečky. 1, 2, 3, 4, 5. Teď potřebuju tuhle poslední řadu tady vyplnit, abych tady neměla takovýhle díry. To znamená, že zase, jak jsem tady nabírala to oko, tak si ho naberu a provleču ho tím předtím. Takže vlastně udělám takové pevné oko.
jedu až takhle do konce. Samozřejmě, když budete chtít to srdíčko větší, tak si musíte udělat čtvereček větší, ale tam pak bude trošku problém s tím, co bude teďkonc, jak budeme pokračovat. Takže doporučuji, pokud chcete větší srdíčko, vzít si silnější přízy. Tak, mám ten základní čtvereček a teď budu háčkovat tady vlastně ty vějířky, aby se vám takhle krásně zakulatilo. Takže si nahodím, najdu si tady prostředek, píchnu a teď do toho prostředního oka budu vlastně háčkovat 7 dlouhých sloupků. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Takže jsem vlastně zakulatila jednu stranu. Teď si tady do toho rohu píchnu, vytáhnu a udělám si pevné oko. A tady v tom druhém, na té druhé straně udělám to též, takže prostřední. A zase 7 dlouhých sloupků. No a až do háčku to sedmý dlouhý sloupek, tak mám další srdíčko hotové. Takhle jednoduché to je. Teď už je budu muset jenom zháčkovat a vycpat. Takže 4, 5, 6 a 7. Tady si píchnu do toho prvního, udělám pevné oko a mám druhé srdíčko hotové. No a teď už mi chybí jenom to, že si takhle dám ty dvě srdíčka k sobě. Samozřejmě můžete si zapošít ty konce, pokud chcete, pokud nechcete, nevadí, schováme je dovnitř. A já už budu jenom ta dvě srdíčka k sobě zháčkovat. Tady si najdete, kde je tady první oko toho čtverečku. No, teda z těch přízí to je teďkon, druháčkuju, tady. Samozřejmě si dáte k sobě rubovou stranou, jo, takže rub a budete zaháčkovávat. Takže mám dvě, zaháčkuju, je to krátký sloupek. Další, hezky proti sobě. A zháčkuju. Jedno a další naproti. Jsem poskočila. A jedno a druhé zase proti sobě. Jsem si měla říct asi trošku větší háček. A zase jedno a druhé naproti sobě. Teď jsem u té špičky, tam si vlastně do toho jednoho, do toho špičatého, nebo do toho dělám 3 krátké sloupky, aby jsme vlastně se hezky otočili, aby to srdíčko zůstalo opravdu špičaté. 1, 2. Tak, 1, 2, 3. A zase jedu tady a tady. 2 k sobě, tady a tady. Tyhle ty dvě naproti sobě, pěkně. Teď už si můžu dávat vlastně ty konce, které mi tady zůstaly takhle dovnitř. Si můžu schovat. Samozřejmě, jak jsem říkala, můžete si ji zapošít. Klidně byste do srdíčka, pokud byste měli třeba
nějaké bylinky, tak byste mohli do toho dát i nějaké příjemně vonící bylinky, ale tam byste ještě museli vlastně dovnitř třeba v ruce ušít nějaký pytlíček. Ale jak vidíte, je hodně malé, takže musel být hodně malý. Tak, takže tady máme vlastně tohle. Teď půjdeme na ty na tou kulatou část. Pořád beru vždycky jedno a jedno. Jedno z vrchního, jedno ze spodního. Hlídejte si, ať se vám to krásně, ať vám to lícuje, ať si to neposunete nějak. Tak, tady a tady. Tady doporučuju na tom vrchu, aby se vám to nějak nekroutilo, tak do těch vrchních dvou udělat dva krátké sloupky. Takže jeden, druhý, ono se to hezky zakulatí. A teď zase po jednom až k tomu prostřednímu. Jeden a druhý. Tady vlastně, aby se nám to srdíčko hezky vytvarovalo, tak píchneme trošku hloubš a uděláme pevné oko. Tím vlastně ten prostředek jakoby stáhneme. No a teďkon tady už máme vlastně takovýhle kousek, takže něčím vycpat. Já si tady takhle utrhnu kousek příze, co tady mám po ruce. Pardon. Takhle si tam namačkám. Samozřejmě zase záleží na tom, jak hodně vycpané to srdíčko chcete, mně to takhle stačí. No a už teďkon jenom vlastně jedu dál, zase proti sobě. Vždycky zhačku jedno a jedno. Tahle vlny se dobře plete, ale špatně háčkuje. Nějaký zbytek, nebo nějaký je to zbytek z čepice, takže s vlnou. Tak. A podívejte se, jak se hezky tvaruje. Zase proti sobě pěkně. Tady jsem zapomněla. Vidíte to, tady by se to splacatilo, takže já se takhle upářu. Jak jsem říkala, tady budu háčkovat dva krátké, takže tady jednou, jeden, druhý, do stejné. A tady zase druhý, jeden, dva, aby se mi to zakulatilo. No a teď už dojedu ty sloupky po jednom, takovýmhle způsobem. Až k tomu prvnímu, co jsme měli. No. A máme hotovo. Tak já si ho tady teď ustříhnu. Vytáhnu. A abych tady neměla tu díru ošklivou, tak si vlastně tady do toho prvního zajedu. Protáhnu si. Tady vlastně dovnitř, vytáhnu si, takže vlastně tady, když se podíváte, tak se udělá takové oko, zatáhnu, no a teď už mi stačí jenom zapošít, mám hotovo. Takže samozřejmě přízy, zapošiju, vidíte to, tady jsem ho vycpala míň. Tady je to srdíčko takový hodně boubelatý, tady je úplně nacpaný, ale zase jsou to zbytky přízích v něm. Jo? Takže tady už jenom zapošiju, tady pokud chcete klíčenku, tak jenom kroužek, nějaký řetízek, očko. Pokud chcete dekoraci, tak si tady můžete provlíknout nějakou tu nitku. No a vidíte, že vlastně spotřeba žádná skoro, protože ještě furt mi zbylo na další i z toho malého klubíčka. Tak jo, takže to je dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jste spokojené, dejte mi prosím like.
palec nahoru, anebo mě můžete sledovat. Mějte se moc hezky a budu ráda, když se mi pak pochlubíte se svými srdíčky. Hezký den!